Nazdar. Možná jste netušili, že všichni účastníci jakýhokoliv webináře se taky automaticky zúčastní losování o jeden kurz zdarma dle jejich výběru. Vybírat můžete z tohoto seznamu a můžete si zvolit buď základní principy Photoshopu pro úplný začátečníky, nebo mistrovství v kamera RAW, a nebo mistrovství v maskování, kde se dozvíte o maskování úplně všechno. Aby bylo losování transparentní, tak probíhá živě vždycky na konci webináře a já jsem docela dlouho přemýšlel, jak to udělat, protože samozřejmě nesmím propálit přesný znění všech e-mailů všech účastníků, to by asi nebylo úplně GDPR OK. A vymyslel jsem přesmyčky. Používám tenhle nástroj, konkrétně kdyby vás to zajímalo, tak odkaz je zde. A stačí sem do téhle kolonky skopírovat všechny e-maily, já tady teď napíšu nějaký blbosti. A teď kliknu na shuffle a ve druhém okýnku to mám všechno krásně rozházený. Tyhle přesmyčky si celý skopíruju a vložím vedle těch normálních e-mailů a podle toho jednoduše poznám, co je co. A co se týče samotného losování, tak to dělám pomocí Excelu, protože Excel je super. Tady mám skopírovaný všechny e-maily a tady si nastavíme, na kolik bodů se hraje. To se vždycky zeptám diváků, ať řeknou náhodné číslo. My si tady dáme třeba 10. A teď zkrátka klikám na tlačítko losuj, dokud jeden e-mail nebude mít 10 bodů. Tak a můžeme vidět, že vyhrál cbtaobz.r/cm.lmuag. Na tohle tlačítko jsem si vyrobil automatický makro, který buď přidělí nebo nepřidělí každému e-mailu jeden bod. Pokud byste se chtěli webináře účastnit, odkaz na přihlášení najdete u tohohle videa. Photoshopu zdar.